Dobrý den, vážení diváci, máme pro vás blok aktuálních reportáží ze Strakonicka. Tentokrát uvidíte tyto příspěvky. Nejprve ukážeme nové parkovací automaty, které se objevily v ulicích Strakonic. Ve druhé reportáži přineseme záběry z jihočeské volby miss dětských domovů. A příznivci sportu uvidí, co všechno musí umět nejlepší badmintonisté našeho kraje. Nové parkovací automaty se před několika dny objevily v centru Strakonic. Nahradily zastaralé a poruchové přístroje, z nichž některé přestaly v druhé polovině minulého roku zcela fungovat. Nepříznivá situace s parkovacími automaty ve Strakonicích vyvrcholila po loňských povodních. Tehdy velká voda kromě jiného zatopila i několik přístrojů a úplně je vyřadila z provozu. Radnice se proto rozhodla, že nakoupí 6 nových moderních automatů. Firma, která zvítězila ve výběrovém řízení, přitom slíbila, že parkovací přístroje dodá ještě v roce 2002. Co tedy způsobilo zpoždění? Před podpisem smlouvy na dodávku parkovacích automatů došlo k upřesňování jednotlivých technických detailů na těchto automatech. V závěru vlastně došlo k dodání parkovacích automatů lepších se solárním panelem za téměř stejnou cenu jako u původních. Původně mělo město za přístroje zaplatit 660 tisíc korun. Aktuální cena je více než 875 tisíc. Díky solárnímu panelu však automaty mají vlastní zdroj napájení, takže je možno celé zařízení přesunovat podle potřeby na různá místa. Parkovné se pohybuje od 2 korun za první hodinu stání až po 10 korun za stejný časový úsek. Sazby pro delší parkování však výrazně narůstají. Na Velkém a Palackého náměstí dokonce až na 30 korun za každou další započatou hodinu. Městská rada stanovila tarify na parkovacích automatech s ohledem na to, aby na Palackého a Velkém náměstí ty plochy nesloužily ke dlouhodobému parkování a naopak zase parkoviště u Markéty. Ten tarif je stanoven tak, aby tam to parkování mohlo být dlouhodobější. Po dlouhé době jsou všechny parkovací automaty ve Strakonicích konečně v provozu. Vedení městské policie však slibuje, že ještě nějakou dobu bude vůči neplatičům parkovného tolerantnější. Jelikož jsme si vědomi, že zhruba půl roku parkovací automaty nebyly funkční, tak budeme upozorňovat zhruba tak 14 dní až 3 týdny řidiče na povinnost zaplatit za parkování a zhruba tak v polovině dubna nastoupíme k sankcím u těch řidičů, kteří zaplaceno mít nebudou. Ve Strakonicích se utkaly dívky z jihočeských dětských domovů o titul Královny krásy. Jak soutěž probíhala a kdo si nakonec korunku odvezl, se dozvíte z naší reportáže. Již po čtvrté soutěžili o titul Miss dětských domovů dívky z jižních a západních Čech. Do finále, které se konalo před zaplněným sálem Strakonického domu kultury, nakonec postoupilo 10 jihočešek. Soutěžící ze západních Čech onemocněli. Porotu i diváky zaujala zejména volná disciplína, při které dívky cvičily, tancovaly, recitovaly, předváděly scénky a zpívaly. Soutěž připravil dětský domov a speciální škola Volině. Zeptali jsme se, v čem vidí organizátoři hlavní smysl této akce. Smyslem akce je ukázat, že děvčata z dětských domovů, ze státních organizací mají v podstatě stejné možnosti a stejné šance ukázat a zúročit svoji krásu a svoje schopnosti tak jako děti z běžných rodin, které mohou potom třeba ve finále vystupovat i na Miss České republiky. Nesetkal jste se třeba s názorem, že podporovat dívky nebo vůbec děti z dětských domovů lze jiným, třeba nějakým lepším způsobem? Podporovat děti z dětských domovů lze tisíce způsoby, ale je důležité ukázat i činnosti, kde můžou oni sami, nebo oni sami, v našem případě děvčata, prokázat svoje schopnosti a ukázat, že není mezi nimi rozdílu, není rozdílu mezi dětma z dětských domovů a dětma z běžných našich rodin. Titul Miss sympatie dětských domovů publikum přidělilo jedné z nejmladších účastnic soutěže, teprve 13-leté Izabele Bosové. Nejtěžší se mi zdal určitě rozhovor, protože toho jsem se strašně bála, protože jsem nevěděla, kterou otázku si vyberu. Titul první vícemis přidělila porota Aleně Řehořové z Písku. Korunku pro druhou vícemis získala Kateřina Nýdrlová z Humpolce. Miss dětských domovů pro letošní rok se nakonec stala 17-letá Božena Lesňáková ze Zvíkovského Podhradí. Čekala si takový úspěch
No, svým způsobem dalo by se říct i, že jo, podle pravdy, tak jsem si to strašně přála a říkala jsem si, Bobino, ty na to máš, ale když jsem viděla potom ty holky kolem sebe namalovaný a takhle, tak už jsem potom tak jako začala váhat, že jako, no, Bobi, no, nevím, no, tak jsem tady stala. No, přišlo to, no, tak jsem úplně šťastná, protože jako svým způsobem jsem to ani nečekala, no. Máš představy o tom, co bys chtěla dělat? To, že jsem se stala mi z dětských domovů, tak to podle mě, jako bude to takový to světýlko v mém životě. Určitě se budu chtít věnovat modelingu, pokud to půjde, pokud budu mít nabídky, ale že by to nějak hodně moc ovlivnilo můj život, se asi nedá říct. Ale jako jsem za to ráda a prostě jsem, já nevím. Schmidingerova knihovna otevřela v Husově ulici ve Strakonicích svoji pobočku. Do budovy bývalého ušního, nosního a krčního oddělení se před časem přestěhovaly knihy z kulturního domu u Mrvenčí skály. Po malých úpravách tu Schmidingerova knihovna v minulém týdnu slavnostně otevřela svoji novou pobočku a hudební oddělení. Současně v objektu sídlí informační centrum pro neziskové organizace a Evropskou unii. Podle ředitelky Schmidingerovy knihovny Ivany Parkosové se budova nachází na strategickém místě. Měla by sloužit nejen čtenářům v horní části Strakonic, ale zejména studentům, neboť v okolí pobočky se nachází několik středních a základních škol. Členové souboru Radost, kteří hrají pro strakonické děti pohádky už desítky let, věnovali loutky z některých svých představení Muzeu středního Polotaví. Skladovací prostory jsou přetíženy a tak se v minulých dnech z Městského domu kultury stěhovaly do hradu desítky postaviček a kulisy ze známých pohádek. Loutky budou vyčištěny a uloženy v bezprašném prostředí se stálou teplotou. V depozitáři muzea však nebudou ukryty navždy. Muzejníci již nyní zvažují, že do 2 let připraví ve výstavních prostorách hradu velkou expozici loutek. Kromě historického divadla Matěje Kopeckého tak budou k vidění i loutky z Radosti. Nejenom děti ze 2. a základní školy Poděbradova, které jsme navštívili, ale i jejich vrstevníci ve všech základních školách v okrese se zapojili do celostátní akce nazvané Ajaxův zápisník. Tento celoroční projekt je seznamuje s prací policistů a současně je hravou formou učí předcházet trestné činnosti. Jako pomůcka dětem slouží ilustrovaný sešit, ve kterém zaznamenávají řadu splněných úkolů pod dohledem svých učitelek. Jak uvedla policejní mluvčí Jaromíra Lukešová, v okrese Strakonice se do projektu zapojilo téměř 700 dětí a v příštím roce už jich bude dvojnásobek. Nejdůležitější turnaj sezóny připravili koncem března strakoničtí badmintonisté. 24 mužů a 12 žen bojovalo o tituly krajských přeborníků. Špička jihočeského badmintonu se utkala ve dvouhrách, čtyřhrách i v mixech. Tento sport má v kraji poměrně širokou základnu, která čítá asi 600 aktivních hráčů. Popularita badmintonu přitom v jižních Čechách, stejně jako v celé zemi, stoupla zejména po jeho zařazení do programu nejprestižnější sportovní akce na světě. V poslední době máme štěstí, že na posledních 2 olympiádách již byl badminton olympijským sportem a tu členskou základnu se nám postupně daří rozvíjet díky tomuhle o další členy, kteří nehrají výkonnostní badminton, ale chodí si zahrát komerční badminton. Samozřejmě tohle nám umožní získat daleko víc členů, ale je to práce do budoucna. V současnosti pořád ta členská základna ještě se generuje hlavně pravidelný a denní práce s malejma dětma, takže malí děti jsou ta naše budoucnost. Ve Strakonicích nechyběla ani nejlepšího Češka Martina Benešová, která velmi dobrou výkonnost potvrdila vítězstvím singlu, čtyřhře i mixu. Ostatně teprve 18-letá Martina už vloni získala titul mistryně České republiky mezi dorostenkami, juniorkami i ženami. Badminton hraje zhruba 11 roků a tento sport ji stále přitahuje. Tak badminton se mi líbí, protože je to dynamická, rychlá hra a je tam kombinace spousta různých úderů a pohybů a musí se u něj taky hodně přemýšlet a myslím si, že je to velmi pěkná hra. V samotných Strakonicích se do badmintonových tréninků aktivně zapojilo asi 35 hráčů různých věkových kategorií. Soutěž však hraje pouze družstvo dospělých, které letos postoupilo z krajského přeboru 2. třídy o stupínek výš do třídy 1. 15 dětí sice trénuje, ale vzhledem k rozdílnému věku mladých sportovců stále chybí dostatek hráčů pro vytvoření jednoho žákovského či dorosteneckého celku. Vedení strakonického oddílu proto vítá každého, koho dynamický sport s péřovým míčkem zaujal. Byli bychom rádi, kdyby všichni zájemci, kteří mají chuť si zahrát badminton, přišli v pondělí nebo ve čtvrtek od 19 hodin do tělocvičny u tenisových kurtů. S sebou si vezmou tenisky samozřejmě a pokud mají nějakou badmintonovou raketu, tak raketu
pokud ji nemají, tak ji zapůjčíme a může si vyzkoušet tu hru. Pokud by se nám podařilo sehnat více dětí stejně starých, tak by byla naděje, že bychom postavili pro další sezóny družstva do kraje, ať žákovská nebo donorstenecká. Vážení diváci, a na závěr ještě dobrá zpráva. Muzikanti ze Strakonické základní umělecké školy úspěšně reprezentovali svoje město a ze soutěže na Plzeňské konzervatoři přivezli řadu ocenění. Výborné umístění obsadili Karel Brůžek, Štěpán Kolář, Vladimír Lopata a Josef Pilný. Blahopřejeme. A co uvidíte příští týden? Podíváme se, jak ve Strakonicích stárne bytový fond. Zavítáme také do kouzelného světa pohádek na loutkářskou přehlídku Skupovy Strakonice. Sledujte příští vysílání Strakonické televize. Děkuji za pozornost, mějte se hezky a nashledanou.